jsem nikdy nebyl jeden z těch, co se nějak zajímali o znamení zvěrokruhu, ani jsem nečet horoskopy, nevyhledával jsem je. A rozhodně nejsem jeden z těch, co by se nějak horoskopama řídili, právě naopak spíš. Ale včera na mě vyskočil někde na internetu nějaký článek o blížencích. Ten titulek bylo něco ve smyslu 13 krutých faktů o vztahu s blížencem a v závorce tam bylo psáno jedním z nich. Tak jsem si řekl, že se jako na to podívám, když už jsem ten blíženec. A vlastně mě až vyděsilo, kolik z těch 13 faktů na mě sedělo, ale úplně přesně. Úplně přesně. A tak jsem si řekl, že bych tuhle epizodu mohl věnovat právě nám, blížencům. Ale ještě než se vrhneme na tohleto video, tak potřebuji něco udělat s těma vlasama, protože to mám strašně dlouhý. Takže vydržte momentík, trochu to napravíme. Šmik. No, to je mnohem lepší. Tak jo. Ostříháno. A teď asi vypadnu z auta, ať není každý video jenom tady v autě. Tak jsem změnil dopravní prostředek a hodně dlouho jsem na longboardu nestál, takže pokud teď v názvu videa vidíte něco ve smyslu, jak jsem se brutálně vysekal na longboardu, v závorce není to clickbait, tak už víte, co mě čeká. Já to ještě nevím. V tomhle videu se teda společně podíváme na ten článek o blížencích. Je to teda v angličtině, já se vám to pokusím nějak svými slovy volně přeložit. Tak, samozřejmě vítr a zima je jako na objednávku, ale tak nějak se s tím popereme a doufám, že mě aspoň trošku slyšíte. Tak hned první bod z těch 13 ke mně vlastně vůbec nesedí, takže ten můžeme přeskočit, je to spontánnost. Já teda spontánní jsem, ale že by to byla nějaká moje výsada, to si nemyslím, takže přeskakujem. A druhý bod, ten je už teda o něco přesnější, jsme sociální motýly, což v nějakém volném překladu znamená, že jsme schopní se bavit s úplně každým a s tím člověkem, se kterým se bavíme, tak jsme schopní se mu v té konverzaci jako přizpůsobit. Jeden víkend jsme schopní vymést všechny bary v celém městě a hned ten další jsme schopní sedět jenom doma na gauči a koukat na filmy. Což teda jako neznamená, že bych vymetal bary v celém městě, to vůbec ne, ale když si to přeberete, co tím ta věta chce říct, tak myslím, že to je fakt přesný. Bod 4. Jsme ukecaný. I kdybych se vás snažil přesvědčit o opaku, tak nemám šanci. A i tady k tomu napsaný, což je taky super. Ptáme se na spoustu otázek a první rande můžou vypadat jako interview. Což já přesně vím u sebe, že když se někoho ptám na otázky, tak zacházím do takových nesmyslných detailů, že se ptám na věci, na které by se netali ani policajti u výslechu. Sedmý bod, we're flaky, což je něco jako nezodpovědný a takový jako nestálý, což si myslím, že ke mně nesedí, já jsem dochvilnej. Miluju, když je někdo přesně někde včas a když je to naplánovaný, což tady to rozporuje. Takže si myslím, že sedmička to ke mně nesedí. A začínáme být fakt docela zima a ten vítr se zhoršuje, myslím si, že bude i pršet, takže vezmu kameru a uvidíme se doma v teple a v suchu. Tak, o pár minut a jedno horký kafe později. Bod číslo 10. Utrácíme hodně peněz. To je takový sporný, ale myslím si, že co tady píše, je tak trošku pravda. Vydělávám peníze a jsme dobrý v investování a v šetření, ale když si prostě chceme něco koupit, tak si to prostě koupíme a neřešíme proč jo, proč ne. 11. bod, ten je naprosto přesný, jsme tak trochu blázniví, což možná bych odebral i to trochu. Že tady s dvouma osobnostma uvnitř, který spolu vzájemně pořád nějak soupeří, tak se můžeme zdát, že jsme trošku vyšinutý, roztržitý a upřímně tak trošku bláznivý. Po tom, co jsme se pohádali, tak stačí 5 minut, aby jsme na všechno zapomněli a jsme zase v klidu. Takže mě třeba něco rozšílí a za 5 minut už ani nevím, že jsem se
jako nad tím rozstřílil a vybiju to za sebe, dostanu to za sebe, ty emoce, a pak je to pryč. 12. bod, jsme zvědaví, a v závorce tady je napsaný, což je jako milejší způsob, jak říct, že jsme vtídaví, nosy, že chceme vědět o všem všechno a jsme schopni si povídat úplně o čemkoliv. To znám, já jsem schopný si fakt povídat o čemkoliv a dělám jako, kdybych už za prvý o tom něco věděl a jako kdyby mě to strašně zajímalo, i když mě to vlastně třeba až tak moc nezajímá. V podstatě, pokud máte nějaký tajemství, blíženec to zjistí. A poslední 13. bod si myslím, že jako shrnuje vlastně celou tu podstatu blížence. We're conflicted, což je něco jako, že jsme v rozporu sami se sebou. Což je vlastně ta podstata, že jo, blížence. A tady píše, blíženec je skvělý v tom, že dokáže v klidu a spořádaně sedět u večeře, a zároveň vlastně by nejradši vzal svoje pití, skleničku a třísknul s ním, nevím, voze. A popisuje tady, že to je vlastně konflikt emocí a intelektu. Já jako uvažuji logicky nad věcma, co by bylo asi správný udělat, ale zároveň úplně ve stejnou chvíli se řídím emocema, takže se ve mně perou prostě ty dvě osobnosti a podle toho se tak jako ty blíženci občas chovají. Tak já myslím, že až na pár nějakých bodíků to sedí, víc než dost, a abych si to teda ještě utvrdil, tak mě napadlo, že bych si mohl zkusit udělat nějaký kvíz, jako kvíz osobnosti, vlastně takový test, jestli jsem skutečně blíženec. Tak jsem našel nějaký náhodný kvíz, jmenuje se Are you true Gemini, seš skutečný blíženec, a samozřejmě tyhle ty kvízy jsou na 100% pravdivý, takže pokud by mi vyšlo, že třeba nejsem skutečný blíženec, tak musím zpochybnit svůj původ, zpochybnit své rodiče, zpochybnit svoje narození, protože tyhle ty kvízy mají pravdu. Pro srandu to můžeme zkusit. Takže begin, začít. První teda je, že si mám vybrat jeden den z týdne. Pondělí? Co máš radši? Cestování nebo cíl? Máš rád změnu? Ne, nemám. Vyber si barvu. Žlutá, modrá, zelená, červená. Modrá. Tady z těch asi. Tak sedmá otázka. Vyber si květinu. Neznám ani jednu z těch kytek. Není to první konvalinka? Nejspíš ne, ale dám to první, protože si myslím, že to je konvalinka. Seš herec? Byl jsem na střední, ano, profesionálně. Nemohl bys mě přinutit, abych vylez na stage. To je zajímavý, že se tam ptají zrovna tohle, ale tak asi... A nevím, jestli se můžu považovat jakože profesionálně, ale asi jo, tak dáme profesionálně. Zlomil jsi někdy kost? Jo, hodněkrát. Vlastně ne, kecám, jednou jsem si zlomil na noze, ale měl jsem strašně moc krát rozseknutou hlavu. Mluvíš rád po telefonu? Ne, nesnáším to. Víc tady sedí s určitýma lidma, takže dám s určitýma lidma. Čeho děláš víc? Přemýšlení, cítění. Cítění určitě. Máš rád motýly? Co to je za otázky, probo? Co k tobě sedí víc? Mužný nebo jako ženštilý? Nevím. Mužný? A je mužný. Jsi nachlazený, co bys spíš měl? Jo, takhle, chápu. Kašel, bolest krku, ucpanej nos, anebo nikdy nenamocním. Asi bolest krku. Tu si většinou převalávám sám, hlavně před koncertem. No vidíte, tak je to tady. Vyšlo mi no. Nejseš pravej blíženec. Píšu mi tady, že je mi souzena jiná konstelace hvězd. Já jsem to říkal. Tak jo. Takže musím zpochybnit svůj původ a vlastně jsem se asi jako narodil úplně jindy, takže je to tak. No, myslím si, že ani po tomhle videu nezačnu pravidelně sledovat horoskopy, ale bylo to myslím, že takový jako zajímavý nahlídnutí. Tak mi schválně napište do komentářů, jaký jste vyznamení, a pokud jste blíženec, tak napište, jestli na vás sedí těch 13 věcí, které jsem jmenoval, a dávám do popisku i odkaz na ten kvíz, abyste se ho mohli zkusit, a třeba taky zjistíte, že vlastně i přesto, že jste se narodili v červnu, tak vlastně vůbec nejste blíženec. Opravdovej. No a na závěr vám sem hodím takový jedno memečko, který sedí na všechny lidi, kteří se těma horoskopama řídí až moc.
Nebudu to překládat, to bych zkazil ten vtip, ale věřím, že pokud umíte anglicky, tak jste to pochopili. Tak já vám děkuju, že jste koukali na tohle video. Budu se těšit u dalších videí, kde třeba zpochybníme zase něco jiného, že třeba vlastně vůbec nejsem ve skutečnosti muž, nebo že nejsem ve skutečnosti člověk, nebo něco podobného. A mějte se fajn, budu se těšit u dalších videí. Čau.